Dobrý den, je pondělí. Ani nevím, kolikátého. Asi 23. A já jsem zůstala ještě jednu noc v kamenném přívozu, abych posekala novým křovinořezem a tou strunou sekačkou. Vlastně jsem použila jenom strunou sekačku. A abych posekala tu zahradu. A teďka beru holky na procházku. Vám ukážu, jestli to je vidět, jak šlapou miciny. A chtěla bych sdílet jeden zážitek z ošetřování, který je pro mě, pro můj vývoj, pro můj posun zase jako fakt zásadní. A byl u mě pejsek na ošetření, kde se řešila agrese. A já jsem si namnívala, zase prostě šlo hlavně o nastavení majitele. A protože já tuhle tu práci miluji a jsem určitě, když jsem to zatím ještě pořádně neprožila, napojená na to svoje opravdový, původní, čistý, neskažený boží, na tu neskaženou boží esenci, která sama o sobě je nesmírně hojivá. Takže po pár minutách jsem úplně cítila, jak přichází hojení, který bylo několika vteřinový. Vždycky mám husí kůži na rukou, když vím, že jsme se trefili přesně, jak bylo potřeba. A vlastně těch pár minut předtím jsem hovořila s majitelkou, jenomže vnímám, v jakých je ona jemných energiích a že je potřeba si vybírat, že to je vlastně teďka téma nás všech i moje, že je potřeba si vybírat, co do svého světa pouštím, co přijímám, co si vybírám do toho mého světa, protože jsme jemná energie, tak potřebujeme mít souznící energie kolem sebe. A u majitelky jsem si uvědomovala, jak ona jde do takové, jak používá ego v tom smyslu, že ona zakrývá tu svoji jemnost hrubší energii, která vlastně není její. Přitom v té jemnosti není křehkost, ale je v tom obrovská síla. Ve chvíli, kdy jsme opravdoví, tak je v tom obrovská síla. Takže já jsem úplně cítila, že Maui, že došlo k uzdravení během pár vteřin, po pár minutách, co u nás byl. Lehonce jsem jenom projížděla jeho tělo, ale vlastně jsem cítila, že on ošetření nechce a že nám udělá daleko lépe, když se půjdeme projít. Takže jsme se pak všichni sebrali a prošli jsme se nikoli do parku, ale do pekárny. Majitelka Amauího si dala kávu a my jsme se dali nějaký dobrůdky s holkama. A vlastně ještě to nejzásadnější úplně, co vlastně opravdu chci sdílet a co je teďka pro mě nesmírně tvořivé, je, že když došlo k tomu uzdravení, tak já jsem se pak na Amauího koukala. Seděl vedle stolu a měl otevřenou hubičku, bylo poměrně teplo, takže jazyk ven, dejchal, tak asi jako já teďka, když jdu do kopce. A najednou vlastně mi tam probleskl takovej obraz, že ten spokojený, usmívavý pes se proměnil v agrese, v agresi. V agresivního psa. Vlastně to, jak měl otevřenou tu klamu, se dalo vykládat dvojím způsobem. Buď spokojený pes, anebo agresivní pes. A takhle mi to problesklo dvakrát za sebou. A já jsem si říkala, aha, tyjo, co to je? Aha, tak to jsou nabídky. Mm-hmm. Takže co si vyberu? Spokojenýho, šťastného psa? A nebo agresivního psa. A teďka jsem úplně v sobě cítila, jak mám ten bordel, jak mám v sobě tu nejednoznačnost a jak mám v sobě takový to, ježiš, umíš si vybrat jednoznačně to dobrý, to správný?
Takže potom, když jsme se s tou majitelkou rozloučili a ona odjížděla a já vlastně Mauiho, já jsem si vzala za esence asi 160 korun, které jim vonily, a za ošetření, za tu terapii, vlastně pro všechny, 1600. Tak já jsem tak měla ještě potřebu, když mi tohle z toho docvaklo, jí zavolat, když už byla někde na cestě domů, a jenom jí říct, že to je o tom výběru, zda si vybírám toho spokojeného psa, zda tam mám jistotu, že to si dávám jistotu, že si vybírám pouze spokojeného psa. A vlastně tu druhou alternativu jsem jako, myslím, nepoužila. Nebo zda tam mám pochyby, zda tam mám pochyby a zda si tam ještě vlastně do toho svého světa strkám tu nejistotu. A tohle se dá použít úplně na všechno v našem životě. A teďka, když mi prostě chodí myšlenky, které ke mně vlastně nepatří, tak já si říkám, tak rozhodni se. Chceš tuhle tu myšlenku, anebo vlastně myšlenku na to, kudy vede tvůj krok další do spokojenosti. Protože já vnímám, že jsem esence božího vedení. Že jsem ta opravdová, čistá boží síla, egem dneska žena, která mě vede vždycky tam, kde je obrovský balík radosti a naplnění. A když jsem dneska sekala trávu, tak tu práci, tu tvorbu vlastně, ty hezký zahrady, jsem si užívala v úplném klidu. A vlastně jsem si říkala, že je úplně normální pracovat v klidu. Je úplně normální mít partnera, se kterým jsem v klidu. Je úplně normální mít rodinu, se kterou jsem v klidu. Je úplně normální mít tvorbu, ve které jsem v klidu. Je úplně normální, že mi v klidu chodí peníze ve velké hojnosti. Je úplně normální mít souznící přátelé, kamarády. Je to úplně normální. Je to nejlepší na míru pro mě. A to, že na mě nečeká to nejlepší na míru pro mě, to je naprosto nenormální. A to prostě nechci. Já se rozhoduji jenom pro to normální a to je to nejlepší na míru pro mě. A vlastně ještě došlo k takovému jako duchovnímu uzdravení u nás, holek, Frýdy od parazitů. A já jsem úplně vnímala, když jsem jí jela pro ty prášky proti těm parazitům, že je zdravá. A vlastně já si teďka potřebuju počkat, až se to plně projeví. A dokud se vlastně projevuje ten nepořádek, tak ten já neberu. Beru ten pořádek. Rozhodla jsem se pro ten absolutní boží pořádek. U mě i u ní. Je to v mé světě, je to v mé realitě. A vlastně kdykoliv tamto ego vidí ty důkazy, že to jako není zdravý, že tam ještě ty paraziti jsou, tak já potřebuju si prostě říct ne. Já jsem si prožila ten pocit toho uzdravení, toho plného zdraví. A zatím si stojím a potom přijde klid. Potom přijde úplně ten klid, ze kterého vychází všechno to hojení. Takže jsem si řekla prostě nejednoznačnost, rozplyzlost v tom, co si vlastně vybírám, prostě už u mě neexistuje. Už je jenom to boží, to nejlepší na míru pro mě a to ostatní ne. A teďka, jak opravdu chodí ty nabídky, tak já si vždycky řeknu, a co je to nejlepší na míru? Já ne, já beru jenom to nejlepší na míru pro mě. A teďka, když jsem šla za Frýdou, a natírala jsem jí vodičkou. Jsou to esence, je to routa rozpuštěná ve vodě s rozpouštědlem na oleje. A já jsem si zadala, že k nám nepatří tedy žádný paraziti ani klíšťata, že je to energie, kterou my nepotřebujeme, my nechceme. A že místo toho přijde úplně jiná energie, souznící. Tak když jsem ji šla natírat, tak jsem měla pocit, že je jako skrouhnutá, že nemá to božství v sobě, že to z ní nezáří. A tak jsem si říkala, je, takže bych jí měla dát ty prášky. A pak mi docvaklo, po tom, co jsem u nás měla i tuhle tu paní s tím Mauím, že se na ní dívám vlastně mýma očima. Já jsem bez dětí, bez partnera. A
koukala jsem se na ní taky tak. Ale ona partnera má, velmi spokojené manželství, má už děti skoro za pubertou, takže prostě svoboda. A tak jsem si uvědomila, aha, takže ty se na všechny vlastně koukáš tou svojí perspektivou. A takže zase, když jsem se teďka koukala na Frídu, tak to vlastně byla moje perspektiva toho, že nemám to božství, že jsem chudinka bez pomoci, že nemám tu pomoc v sobě, tu sílu, tu boží moc. A ono je to o tom, že jsem, jak jsem si zablokovala kolem Vánoc Samuela a nezablokovala jsem si telefonní číslo, zablokovala jsem si jenom WhatsApp, Facebook, tak on mi potom volal na moje telefonní číslo z Austrálie a já jsem se zase nechala ukecat. On plakal, pak jsme si řekli, že se jako k sobě dostaneme, že vlastně se máme rádi a že on to jako cítí, že to bude ono. A já jsem teďka zase prostě byla z toho úplně vyřízená z té komunikace, protože já jsem si uvědomila, jednou jsem mu volala a on byl takový jako unavený už před spaním a byl v tom srdci, protože najednou byl unavený na to, aby používal tu mysl. A já jsem tam zase jako rozehrávala nějakou hru a hrozně mě to mrzelo, že jsem to nedokázala vlastně zastavit. A pak byly další dva telefonáty, kde jsem u jednoho jsem jako udržela prostě odstup a neutralitu a cítila jsem, jak je v obrovských existenčních straších. Jak ta Austrálie prostě do těch lidí tlačí, jak je to strašně nebezpečná země. Prostě nebezpečí na každém kroku. Já jsem se byla koupat v Sázavě, tak se mě ptali, jestli je, jako se tam koupu, teď to musí být poluty, jak se řekne, špinavý. Že nejsem namazaná, tak to znamená, že budu prostě nemocná. Nejsem namazaná nějakýma faktorama, jenom esencema a obyčejným nějakým, když to není obyčejný olej. Já si tam vždycky vkládám to boží ochranu. Pak měl starost, že rybář, kolem kterého se tam motala Frída s balonkem, když nahazoval prut, tak Frídu to stimulovalo k tomu, že tam řádila s balonem. Tak mi říkal, je ten člověk je naštvaný, musíš jí stáhnout. A vlastně přitom to bylo všechno jako úplně v klidu. No a tak to jsem nějak jako chvíli ustála a pak prostě poslední dva telefonáty byly hrozný a já už jsem zase viděla, jak se začínám spát. Už jsem si zase tenhle ten týden prostě, jsem byla opět bezedná, jak mi to bere energii. A úplně jako nevědomně. Takže jsem zase jedla hromady čokolád. A po včerejším, po převčerejším telefonátu, kdy mi řekl zase, že jsem hrozná a že jde spát, že jsem neuctivá. A já jsem říkala, nemůžeme se bavit jako normální lidi, mi to prostě zavěsil. Pak mě navštívila Barčeva Jana a říkala mi, že měla zase online s Jiřím Ledvinkou a s Katarínou Solej. A že tam jedna paní mluvila o tom, že je nemocná s rakovinou, ale že ví, že se uzdraví, ale že má kde k těm doktorům a oni to schodí. A já jsem si uvědomila, jak vlastně mě Samuel zve do toho svého světa, ze kterého se celý život vlastně vymaňuju, ve kterém neumím žít, ve kterém úplně ztrácím moji boží sílu. A jsem úplně, stává se ze mě úplně bezmocný dítě, bez pomoci, bez té životní síly. A já jsem si říkala, ale vždyť to má být naopak, vždyť. Jak to, že se nechám prostě stahovat do toho cizího vymyšleného světa, když to božství je přece nejvíc, je nejmocnější. Já mám božství nakazit ty ostatní. Jak to, že mi to nejde? Jak to, že já se vracím vlastně tímhle tím do toho starého světa? Takže to je ta víra, že to božství je prostě nejsilnější a nic ho jako nezdolá. A je mi líto, že to vlastně jako neumím. Ale možná, že to je jenom prostě, no, vlastně to umím. Vlastně tohle to vždycky říká to ego, že jo, to ego kecá. Umím být jenom v tom božím, jenom v tom nejlepším na míru pro mě.
A já když jsem mluvila s tím Samuelem, tak vlastně tam cítím ty vibrace toho, že on si vybral, že tady není pro něho to nejlepší na míru. Že jsou tady ty existenční strachy, je tady ta smrt. A já přitom vnímám, že to boží vedení je vedení na cestě věčného života ke spokojenosti. Já si vybírám to boží vedení, ten věčný život, protože my pouze odkládáme tělo. Ale jinak vědomí, naše vědomí je nekonečný. Nikdy to nekončí. A kde my máme Frídu? Sardelko, kde my máme Frídičku? Frída! Haló! Frídičku! Frídičku! Frídička se nám zatouhala. Frídi! Frídičko, myšičko! Haló, haló! Haló, haló! Frídi! Tak to jsem zvědavá. Kde se vynoří ta cácora? Já jsem teďka nedávala úplně pozor. Tak doufám, že na ně někde překlopená, ale ona má ty offroady nový červený, tak nepředpokládám. No, takže božství, moje božství v mém srdci je to nejmocnější. A já si potřebuju toho být vědomá, i když přijdou nabídky, abych věděla, co vzít a nebrat to, co mě jako tu moji původní čistou boží sílu, to moje původní čistý boží, co jsem vnímala na koncertu Mozartovi, na klavírním koncertu Mozarta ve Filharmonii, kde jsem cítila to moje čistý, tu čistou, ježiš, tamhle se bere toho. A vlastně myšlenky na Samuela mě strhávaly do toho starého. Ne, já se přimkávám jenom k tomu původnímu čistému božímu. Jenom k tomu hojivému. A prostě ne, to druhý ne. Já cítím, jak to jako chodí, ale ne. Prostě já jsem si vybrala moje opravdový, původní, čistý, boží energie od svořitele v mém srdci. Ty mají pro mě připraveno úplně to nejlepší. Jo, a vlastně to, co jsem ještě chtěla sdílet, je úplně nádherný poznání. Byli u mě zase lidé s ochrnutým pejskem. Jejich dcera je hodně taková, jako nasává právě tu negativitu kolem. Je z toho vlastně rozhozená a ty pejsci, oni mají asi 3. Takový ty palácový pejsky, pekinský palácový. A všechny 3 jsou vlastně kolem ní, protože se jim říká, no ona je... Oni ji potřebují chránit, protože ona je furt prostě ze všeho strašně vystrašená a pořád to do sebe nasává. A to, že to tělo takhle jako zareagovalo tím stresem, tím vyhozením toho obratle, to prostě není potřeba. Není potřeba jít do toho stejného stavu jako ten člověk, který je ve stresu, protože potom kdo vás z toho stresu dostane, když všichni jsou ve stresu, v depresi. No, a pak vlastně jsme se bavili o tom, jak to božství funguje, jak se jako objednáváme, že si vždycky zadávám to parkovací místo, že je to takový jako nejjednodušší, že to ta mysl neschazuje, nedělá s tím problémy, protože to považuje za maličkost. A manželka toho pána, se kterým přišli, tak mu říká, no vidíš, tobě to funguje, ty máš prostě parkovací místo všude. A já je nemám. A já si mi říká, ano, protože... A tam vlastně přišlo i uvědomění moje, že pán má tu jistotu, on si dává tu jistotu, že pro něho tamto parkovací místo je. A paní jede s tím strachem, že tamto parkovací místo nebude. A tudíž ona vlastně říká, nebude tam parkovací místo. A to je to zadání. Nebude tam parkovací místo a proto je splněno. A to je pro mě zase jako neuvěřitelný poznání. Neuvěřitelný poznání, že vlastně, když mi jde ta vibrace toho, není tady pro mě to nejlepší na míru,
tak prostě nebude tady to nejlepší na míru. Ale když já si dovoluju jenom, je tady to nejlepší na míru pro mě, potkám jenom to nejlepší na míru pro mě, z toho božího, potkám jenom to moje původní čistý. Boží, potkám, jsem jenom v tom božím světě a mě žádném jiném. Tak vlastně to tady pro mě připravené je, protože s tím počítám. Protože to je zadání. To mi prostě, já vůbec nechápu, jak jsem těch 44 let to nemohla pochopit. Je tady to pro mě jenom to nejlepší na míru. Jenom to nejlepší na míru ke mně teče. Nic jiného. Tak jo. Mějte se.